pokračování reakcí na vaše setupy. Skončili jsme na Discordu u tohodle krásného čilovacího setupu, který mě se obrovsky líbí. Je to prostě fakt zenový. A pojďme semka od Melduna. Káble a repráky ryb. Tak to ukažkámo. Dva monitory vyškově sladěný. Cajk, zase jsme v tom levelu, že mám monitory na nožičkách, což já bych prostě nechtěl. Raději bych je dal na nějaký hydraulický ramena nebo na něco takového já bych řekl, že tam je toho ryb trošičku víc, ale hoďme na to očko. Tohle by jsem tam chtělo vyprat. Pro dobrý náhled a pro dobrý přehled. Mobil na stole, cajk, hele, RGB, myška, klávesnice. Taky bych si to sladil trošičku, nemůžu si pomoct. A vzhledem k tomu, že tady vidím majoritu červenou, šel bych do červené. Repráky, tak jako, hele, takhle, když jsi nahluchlej na pravý ucho, tak skvělý stereo a držáček na cením. Flex, jak noha. Dole RGBčko, Metalhead, jako to je asi celkem jasný, Metal a Anime Head, takže cyk. A teď přicházíme na level Cable Management. Dámy a pánové, tohle toto zběsilý klubko hadů ještě není až tak zběsilý. Ale přijde level, kdy to bude horší. Až tam přibude víc periférií. Já osobně jsem kdysi byl v takovémhle neučesaném levelu, a musím říct, že jakmile jsem si v těch kabelích udělal pořádek, bylo to mnohem příjemnější. ono to není tak těžký, prostě to napřipínáš pod stůl a samozřejmě vždycky někde nějaký kabely budou čouhat a musí čouhat. Ale jako celkově takhle, je to herní rožek, herní doupátko a asi kdybych hrál jako nějaký FPS, kde bych potřeboval prostorovou orientaci, stejně bych byl na sluchátkách, Trošičku bych se asi mazal s tím, jak zakomponovat ty repráky tak, aby to bylo v pohodě. Montáž na zeď, vystředění monitorů a další a další věci. Potažmo právě ty hydraulické nohy by tomu mohly pomoct, protože bych ty repráky mohl hodit za monitory s tím, že by se tam nehádali a nezavazili by ty nožičky. Jo, to hydraulické rameno nebo jakýkoliv rameno, ať už ze zdi, nebo montáž na stůl, je pro ten monitor vždycky lepší, protože ušetříš pod monitorem spoustu místa. Jinak bych řekl, to je takový jako no lifer. Ještě, hele, ještě tam chybějí. Chybí ponožka na stole. <laughs> OK. Chybí na stole kapesničky. Chybí na stole rozházeny chipsy, vylitý kafe a plný popelník, aby to byl no lifer koutek. Takhle je to... Takhle je takový živej koutek, ve kterém se denně sedí. Takže OK. Za mě dobrý. A teď. Doktor Doktor Tuhouš, stůl Glorious Sound Pro, OK, monitor Razer Raptor 27, reproduktory Razer eh, NOMO 2.0 Chroma, držáky Gator Frameworks, studiový monitor Yamaha, cením, to se mně líbí, bezdrátová nabíječka Razer, nabíjecí dock Razer, Razer Basilisk myška, podložka Razer Firefly, klávesnice Razer Deathstalker, chroma, držák na sluchátka Razer, už si začínám připadat trošičku stereotypně, sluchátka Audiotechnika ATH M50X, uzavřený sluchátka přes ucho, za mě jako docela dobrý level, hodně dobrý zvukově, jakože fakt randál, a zvukovka taskem, mám radši třeba ten level z a tak dále, ty tasky taky nejsou špatný, sampler Akai, wow, a tady jdeme muzikant, etc., etc., proto taky, proto taky ty Yamahy repráky. A Gramec Technics, nice, nice, jehla. Or, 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 ortofon, druhá jehla, nice, ještě, ještě skračovací. Basový zesilovač Ampeg Micro a kytara, v té se vůbec nevyznám, ESPčko a Sintiak Mook, tom jsem taky úplně mimo. Takže vlastně není to úplně, řekl bych, PC koutek, je to spíš kousek muzikanta a tvořivýho muzikanta. Potřeboval bych poradit s přepětivou ochranou, která by měla 12 zásuvek. No, to nevím, jestli dáš, ale každopádně já teďkom jsem vyzkoušel a mám úplně nově uh, CyberPower, který má na jedné straně 4 zásuvky na baterku, na druhé straně 4 zásuvky s ochranou, což je za mě docela jako dobrý level a tohle bych třeba zdabloval a už jich má 16. Z toho 8 napájených v záloze. Jo? Tak se ukaž. Ty je to sladěný. Tohle se mně líbí. Tohle vypadá fakt dobře. Monitory dobře posazený. Za mě OK. Toto je fakt celý celkově dobrý, ty Je to hodně bláznivý, hodně praštěný. Ale stylově, stylově to vypadá fakt dobře. klasikro, hele, pecka. Tady už bych si hrál jenom se sladěním podsvícení. Zelená, zelená, zelená a teda, a teda, a teda, i když já taky nemám sladěný barvy a mám zelenou modrou, teda červenou modrou. Toto uh, to místo je opravdu muzikantský. Tady není level, kde bys měl prostor pro další věci. Takže tvorba, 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 kreativní koutek. A líbí se mi, že ten kreativní koutek zasahuje ještě tady bokem na odložený sluchátka a tak dále. Ten prostor není ucpaný, je vzdušný. A vzhledem k akustice, já bych tady možná řešil ještě nějakou difuzi, aby ti třeba nevznikal reverb, který ty nechceš, anebo abys neměl potom v nějaké postprodukci uh, milnej dojem z nějakého falešně produkovaného zvuku v odraze. Celkově to, toto studio se mně líbí a je vidět, že to je tvůrčí studio. To je právě fakt hodně cajk. Fakt hodně cajk. Tady máme záběr ještě do rohu. Ups, a v rámci toho rožku, ok, hej ty klávesy jsou totálně divoký týo. Fi, ty brdjo. Mm -hmm. Skéta do toho, cením, respekt. Celkově toto je ano, kreativní studio, který je pěkně vyzdobený, fakt dobře udělaný a na mě působí, na mě působí celkem jako pozitivně. Tady si chceš sednout, nasadit si sluchátka, vyprodukovat si něco pak si to na těch monitorech přehrát, ale opravdu asi, asi jediný, co abych tady řekl, pustil bych se do nějaké zvukové difuze, ať to mám s tím ještě hlubším prožitkem bez nějakého šíleného reverbu, který by mě v tom ještě mohl docela štvát, jo. Ale fakt to, to vypadá dobře. Tady je vidět, že nejsou navaleny prachy do nějakého zbytečného flexu, jsou tady navaleny prachy funkčně a i ten stůl se měl líbí třeba. Jo, tady, tady, tady ten cross vypadá hodně cajk. A ještě cením jednu věc, a to je neskutečný cable management. Tady nevidíš, že něco jde někudy má, kud by to jít nemělo. A přitom tam toho máš hrozně moc. Tady už je jako hodně kabeláže a je to všechno krásně schovaný, krásně zapravený a není to žádným způsobem rušivý. To prostě vypadá wow. Tady do, doslova a dopisme prostě říkám wow, tohle se mě líbí. To je vynikající, vynikající studio. A je vidět, že se s tím studiem prostě pracuje. OK, Remko. ta 30, nemám čas, mám to jen jako hobby. Stůl jako památka, co mám 20 let. Tak mě nešetři. Tak ukaž. OK. Ještě. Fuu, ty vole, dívej. Wow, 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 minimalista. Kámo, no má regulérní, oh, regulérní minimalista, bráško, takže. Tady bych možná měl jednu jedinou výčitku, je to strašně utopený v modré. Jo, modrá třeba na noc není úplně dobrý nápad, protože potom problémy se spánkem, takže bych přešel do, do osvětlení, který je příjemný, sympatický a není v modré. Cením zatemnění, cením tady ty akustický vytvarované pěny a řekl bych poměrně jako na jako obstojným, solidním levelu. tohle vypadá dobře. Tady bych to dojel úplně do konce. Tady bych tu akustickou pěnu dojel do konce. Ten zatemňovák tam fakt cením. Jinak, hele, minimalismus na ultimu. Doslova minimalismus na ultimu. Zelená nesmí chybět. Za mě OK. Monitory hozený nad sebou. Repráky dobře udělaný. K tomu stylová knihovnička. Toto je bláznivý. Toto je bláznivý, ale nevím proč. Já mám rád malý úsporný prostory, mně je tohleto sympatický. Jasně, sice jako uh, není, to, není to level, kde si řekneš jakože wow, profi studio, tak jak na těch fotkách předtím, nebo polo profi studio, ale zároveň s tím je to level, kde je to hrozně sympatický. Říkám, ty pěny bych dotáhl, už jako když už tam jsou, tak bych je prostě komplet dotáhl. Líbí se mi tady jedna věc, takový jako trošičku podkrovní dojem, tady zahučíš do postele, kdykoliv se sebere, že máš to 2-3 metry ke kompu, nějaký eventík nebo něco, víš, nebo prostě když si zabrouzat, pustit nějaký filmáč, vegetit. Mně se to líbí, mně se to líbí. Já třeba teda jako nepreferuju to šuplíkové umístění klávesnice a myši, protože přece jenom já mám rád ten svůj volný otevřený prostor, takže když já tady hodím velmi široký záběr, já mám všecko na stole, všecko na stole kolem sebe a jsem celkem jako relativně happy. Na druhé straně Toto je za mě obrovský útulný, ale fakt jako hodně útulný. A takhle, pod mě, toto je caj. A teď se nemůžu rozhodnout, jestli bych to zapěnoval celý, tak jak je to takhle, zatahal do pěny, anebo jestli bych to nechal takhle expouznutý na, na té jako hrubé zdi. Osobně, čím se na to vyzdívám, tím víc ti tí řeknu, já bych to nechal na té hrubé zdi. Fakt bych to nechal na ty hrubý zdi a doslova bych se sebral, šel bych si koupit nějaký členitý umělej kámen, který by mě zároveň posloužil jako difuze. Cením tady ty zatemňováky, všecko. Mně se to do to, toto líbí. Mně to přijde neskutečně bláznivý, neskutečně dobrý a útulný. Je to takový, jako, hej, a prostě víš co, tady, hop, a seš v postýlce. A kdyby si chtěl začít kdykoliv streamovat, nemáš tu postel v záběru, jo? Nemáš tam prostě to, a tam ty spíš, jo, a to je. Chápeš? Máš to krásně oddělený, nějaký to pitíčko k tomu. Za mě je tohleto to obrovská pohodička. Působí to na mě mega OK, jenom je modré je tam na mě prostě moc. Ale je to útulný a já mám rád útulný místečka. Pro mě je to dobrý. Ty depráky jsou taky tak jako seřazený trošičku na divoko. Je tam pár věcí, které by se fakt dali odladit a udělat, ale hele, v rámci toho, jak to na mě působí, tak tady dávám paleček. Toto je prostě dobrý, tjo. Tady už vidím tu fialovou, je to za mě lepší než ta modrá. A sladěný. Fialová, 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 fialová. Jako za mě dobrý. Co si myslíte, výčet? Za mě fakt dobrý, tyjo. Za mě toto fakt hodně dobrý, tyjo. Takže palec nahoru. Dvě studia za sebou, které se mě fakt jako hodně líběj. Smoky. What the hell, bro? Okay. Dobře, pojďme na to, pojďme na to v rámci přátelského přístupu se Smoukým. Tohodle kluka znám. A ultra wide monitor, divoký jako ďábel, na tom Logitech šumítko, za mě v cajku, druhý monitor pověšený na zdi s docela odskokem, ten cable management, ten cable management je úplně totálně prasácký. Úplně totálně prasácký. Logitech Equipment, externí klávesnice. Toto je... Toto je level... Toto je level... Neměl jsem čas, ale vykradl jsem Ikeu. <laughs> Nebo jak to mám říct, jo? Ale je tady všecko, kde co jak. Potřebuješ, vím, že ten klub má zároveň s tím driving seat a hodně jako lítá s volantem a... Hodně si na tom ujíždí a učesal bych si to. Prostě hlavně, co bych udělal, učesal bych si to. Učesat cable management, povinovat se tomu, uklidit si, srovnat si to. Jo. Zase na druhé straně vidět, že ten kluk aktuálně bydlí a vím, to bydlí v nájmu, takže nemá úplně možnost pracovat s tím prostorem tak, jak by chtěl. A má tady prostě všechno nahrnutý na jedno místo. Na mě je tohle, toto. Uh, level hodně pankový, hodně punkovej level, kde prostě chaos vládne všem a nad všema. Ale obráceně cením tady můj kanál. Jo? Cením tady můj kanál, takže za, za ten můj kanál paleček nahoru. Nice. A tady vidím a vidím uh, kipinku, jo? Že můj kanál a kipinka. OK, OK, smoky, dobrý, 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 za mě jako mistr chaosu dneska. A myslím si, že není sám. Marcelí. Bez popisků. to toto není mistr chaosu. Tohle je plánovaný. To není mistr chaosu. Sice jako... Je to na hodně malým prostoru, hráčský doupátko, řidičský trenažér. Výzdoba, jak má být. Totálně za... Hej, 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 počkej, počkej, počkej neskutečně malý prostor, obrovsky optimalizovaný, jak to jenom jde. Real sedačka z auta, mám takový dobrý dojem. A hodně takový, jako toto je prostě kutilkou, tak všechno nabouchaný na jednom místě. Ale je to funkční, hele, máš tady driving trenažér, máš tady autička, tanky, toto je, toto je fakt jako uh, driver space. To není PC koutek, toto je driver space potažmo ještě třeba tanky Space a tak dále, jo. Sparko volant, wow, tohle toto hodnotím, tohle toto kámo hodnotím, tady oba dva palce nahoru, tady se. Sice muselo šetřit na prostoru, a na druhé straně se tady absolutně nešetřilo na ekvipu. Hlavní monitor, náhledový monitor na nějaký stavy a podobně. Tyjo, toto je hodně bláznivý. Na první pohled to vypadalo, že prostě se zvencneš z toho, co vlastně vidíš. A ono je těch monitorů tady víc, já jsem to úplně opomenul. Malej náhledáček. Malej náhledáček na to, abys viděl rychlost plus nějaký možnosti další, že jo? Takže tři monitory vlastně připojeny. Malej náhledák, to byl nějaký ninja nebo něco takového. Toto je hodně divoký, tyjo. Toto je prostě, hele kámo, přijď na kafé, dáme Red Bull a půjdeme zaracingovat. Fast, tohle se mně líbí, tyjo tohle, tady, si, tady se na určitých věcech totálně, totálně nešetřilo. Toto je OK, toto je OK, vidím Discord. To je divoký, to je divoký, tyjo, to je divoký, ale myslím si, že toto asi nebude úplně setup na sezení 8 hodin v tom. Dáme posledního pana Moodyho, pak si to zase necháme na jindy. OK, na další pokračování. 16 minut do 20 minut, tak se vejdeme. Sice mám už jiná sluchátka, chybí mi tam židle a mám lépe udělanou kabeláž, ale jinak to sedí. Příště posnu novější fotky, ale vypadá to vesně stejně. Pan Moody. Mhm. To je takový ten klasický IKEA box style. Tady nevidí. Toto je fikany. schoval jsem se za roh, bráško, a teď mi nemůžeš nic říct. Uka. Já se bojím. Úplně jako nejvíc crazy, zase moje doporučení, jestliže ty monitory mají VESA mounty, ty, ty levné držáky, které se chytnou za stůl, stojí do tisicovky, kolikrát i míň, jo. A třeba 20 euro, to je pěti kilo, rozumíš. Ušetřil bych strašně moc místa na stole, měl bych víc prostoru pro sebe, cením skoro Simpsonovskou záclonku. klubko hadu, ale ono tam to ve finále není moc. Mikrofon nám zavazí trošičku ve výhledu, a tak ten se dá oddělat, za mě v pohodě. E, notebook, nevím, co kam je napojený, takže nemůžu hodnotit. Je, v to, je to je to guláš, ale je tam RGBčko, takže palec nahoru. Píšičko vypadá velmi zajímavě takhle. Píšičko vypadá velmi zajímavě, ale prostě ten kabelový bordel. A ještě jak je to na sobě namotaný, mě se z tohohle dělá docela blbě, týho. tady, tady to fakt jde jako Všima směrama, má, ale můžu být upřímný: až budu dělat studio tour a vy uvidíte záběr na kabeláž tady za mekem, tak se vám udělá taky blbě, ale v rámci zdvíhacího stolu vy nemáte jak vytáhnout kabeláž do nějakého solidního snopu, aniž byste riskovali vytrhání kabelů z, z počítače. Jo? Takže toto je, toto je prostě takový jako hodně velký organizovaný chaos, ke kterému já. Asi jako radši, pro jistotu nemám úplně co říct, já jediný, co bych tady fakt změnil je uh, ten level, že bych si dal dohromady kabeláž a ty monitory bych dal tak nějak trošičku výškově k sobě, dal bych je na nějaký rameno, tím pádem bych na tom stole získal strašně moc, ale strašně moc prostoru. Jo, doslova jako imba moc prostoru. Je to zase takový trošičku underground, jo. Je takový trošičku underground, a ale pěkně zamaskovaný, schovaný, že to není taková ta dominanta místnosti, takže se ani nelekneš toho chaosu. Toto je prostě underground, toto je těžký punk, jo. OK, OK. Já k tomu fakt moc víc nemůžu říct, jo. Krásná věc je, když máte pořádek v kabelech, máte udělaný level toho, že se v tom vyznáte, kdykoliv s kým jde cokoliv udělat je to srovnaný, nestraší to nikde, nezasukuje se to. Haj se to zdravím tě s tím letím. A zároveň si myslím, že to za to stojí, protože prostě víš, kam šáhnout a co kde, jak posunout. A ještě proč razíme monitory, ne na nohách, ale na stole, na držáku hydraulickým, pardon, na jakýmkoliv, ať už je chycený do zdi, nebo je chycený za stůl. Je to za jednoduchá přístupnost. Jo, bum, cokoliv, kdykoliv potřebuju, Prostě si to vybavím. Další věc, která se mně na takovéhle věci líbí, je to, že e, to vysí na stole. Pod, pod tímhle tím monitorem já mám DJ Mix. Kdyby tam byly nohy, nedostanu ho tam, a ten DJ Mix, ještě se odzumneme, tak ten DJ Mix by mi potom strašil minimálně tady. Takže by mě tady zbýval prostor na klávesnici. takovejhle vzhledem k tomu, že to, ten monitor je na nějakým ramenu, tak tady mám furt prostě pohodový volný prostor pro sebe. A fakt ty ramena nejsou drahý. Ty ramena nejsou něco, co by tě vyšťavilo, co by tě vykoskilo a ty, by si řekl, na to nemám. Problém je, když máš třeba nějaký levný ikeácký stůl, který je víceméně papírový a ty to do toho vlastně nemůžeš chytit. A pokud nejseš ve svým a tak dále, nemůžeš vrtat do zdi, navíc ono jako do, do zdi úplně moc často vrtat nechceš, že jo, ať potom z té zdi nemáš ementál a teda a teda. Takže za mě jako fakt skvělý chycení za stůl a zároveň s tím získání prostoru a učesaný kabely. Jinak některý studia fakt cením. To muzikánský, kreativní studio, to se mně líbilo, líbí se mně i to kuře, Kuřeho... Uh, Zenový studio A líbil se mě ten úplně bl Takže počkej, já se ještě vrátím a řeknu rovnou a i Nicky Tak Líbil se mě, obrovsky se mě líbil Doktor uh, Odžíváč A nebo Odžitej Nebo jak to říct, a líbil se mě Remko Remko mě přišel fakt jako na strašně Toto, toto je úplně pro mě To je prostě relaxačka Vezmi si, že si zatáhneš tu záclonu A tam kempíš V klídečku plus prostě to podkrovátko, kam se zašiješ a jdeš spát, tyjo, a uděláš vlastně, od kompu uděláš, posuneš židlu, uděláš krok doprava a hodíš šipku, normálně tady hodíš rybu, seš tuhej, spíš prostě, bum, dobrou noc, krásný sní, hop, Fuh. to se mně líbí, to je dobrý level, toto je fakt příjemný. Pokud chcete, abych takhle s nějakým způsobem zareagoval i na vaše studio, přijďte za náma live na stream, cvakněte si do chatu vykřičník DC, anebo na YouTube vykřičník Discord a můžete se v růmce podělit o fotky svého setupu, potažmo i o otázku, co byste měli zlepšit, nebo jaký máte budget, co chcete pořídit a tak dále a tak dále. Jděte se krásně, já vám děkuji za koukání. Čus, čus, čus.